Good morning, everybody. Jde se do fitka. No, vidíš. Víš, kolik oni mají sponzorů? Že ani jeden sponzor mě nechce, protože prostě Clash Prey je strašně bizár. Čau. A tady to logo bych si dal já na plachtu, jakože. Já, přátelé, já jdu si zacvičit, já vím, že vás to nebaví, ale já prostě kvůli Clashi musím. No, dobrá postava. Na další gala večeru budu mít postavu jak Dan Bayer, já to říkám furt. Proti tomu, jak jsem měl ten převíz. Třetí den tričko na sobě, podcený 100%, Clash of Stars. Oh yeah. Lukeši, máš se na co těšit, i když mě bolí kloub, tak přes ten kloub dostaneš. Návodek. Tak, přátelé, Ukážeme si, a teď si vím, že tohle teď tady bylo ve fitku, to je dobrý, že neděle, že tady je třeba 6 lidí, chápeš? 12 000 lidí v hale, no to je blázen. Takže zdravíčko, zdravím všechny. Takže si dám 3 minutky. Se to užívá někde u bazénu se zmrzlinou v ruce. Taky o to víc dostane. Se předvíz na kameru. Já si myslím, že mě chtějí spíš, si myslím. Že vidí, že jsem hvězda Clash, tak mě chtějí, víš. A mě nedostanou, já jsem alfa samec. Oh, a záda mě bolí. Chytla mě křiž do zadka. Jsi jak Lukeš už. No píšu, vole. Lukeš si stříká, vole, do obliče.
si rameno počínal, ale asi nenastoupím do zápasu. Normálně když dýchám, tak mě bolí na záda. Asi jsem se zranil. Takže Lukáš bude muset jít s Leo Brichtou, náhrada. Já se svítit. Jdeme. To je obličej, to je strašný, že? A tady ten obličej je sazeno skoro půl mega na Fortuně. Čus, Martin Mester. Tak, čus. Ty kůže, až se nadechnu, tak normálně mě píchá v zádech, co mám dělat, kámo. Vidím to na rehabilitaci týden. To se zváží. 90 93. Já mám dneska odcvičeno. Oni mají dneska do 5, kolik je? Ty vole, to už mě asi nepustěj. No tak si jdem zaplavat. Naštěstí tady mám plavky. Je, mají jenom do 5, kámo. Prostě to je tak, když si zjišťuju informace, jak když přijdu, chápeš? Jdeš se převlíknu, jak máš půl pátý. Já si jdu zaplavat, jako Lukáš dneska byl. Než to, v kleši, jakože tam jsou profíci. Tělo jak kobra kuťka. No dobrý, dobrá postava. To jak jsem schodil. Tak tam půjdu do zápasu. Proč zatahuješ to v rychle? Nezatahuju, já to nevím, jste zvyklí, že jsem schodil, víš? A jak to tričko už je propocený, protože jsem ho měl teď na tréninku. Tak, a je to. V červeném rohu. Do roka a do dne budu vypadat jak Dan Bayer. Šlachovitej, ale to asi ne, když budu chlastat. Ať to to hezky vidět. Os! Je to tak? Příprava v plném proudu. Jdeme si zaplavat. Tam nádrže na vodu, ale prdlaž. Tam hodí jenom chlor dovnitř a puberťáci na šlachovitý. To zase bude. Jsem si to tričko Clash of the Stars neměl dávat. Jdeme taky zaplavat si. Takže bych kopíroval Lukáše, ale pěkný koupaliště. A tady chodím jakoby strát. Tak no snad to nevadí. A babka taky tady chodí v botech. Oh yeah. Tak. Na některým to je zakázaný chodit po trávě v botech. Protože tam lidi chodí v ponožkách nebo bez bot. Já jsem dneska chtěl jít plavat, proto mám i plavky jako jo. No plavky, tak se to vezme. Píš jako trenky, no ale takhle hladí jako. Vypadá jak bermudy, zálky. Tak mě vyhodí, no. To prostě je to. Ale jako vypadá to jak bermudy z dálky. Tak jo. Jde se plavat. Trénink na Clash of the Stars. Ono má 21 stupňů, to je docela ledový. Bermudy. Když se tady půjdu tak nenápadně kolem tady toho, tak dobrý. Kámo, jsem mám rád tu brašnu. Polož tu brašnu. Kam tady, doufám, že mi to neukradne. A jdeme do vody, stěho, snad se tam... Kam topím? Jak je to hluboký. Ohohoho, to ledový. Kamaráde, to je lidový. Hned bych zandal šipe. To je tak nějaký starý dědek, když leze do vody normálně. Ale dobrá postava, ty kokos, Nurmagomedov, dobrý, ne? Ještě tak půl roku a mám postavu jak opak. A to jsem, dámy a pánové, teď žral čipsy a bramburky a bombony a čokolády. Oh yeah! Dobrý. Tady je docela hloubka už, jsem na špičkách. To Španělsko bude hodně velký hrob, teď si to tam nepůjde ten stream, kámo, budu nasranej. No a to je moje příprava, přátelé. To Clash of the Stars, Mazenos. Nazar. Nikto, nejdeš na to Bogán? Ne. Bogán je pro děcka, já jsem koukal teď na Norbita, jak byla ta rozpuštěna na tom tobogánu, to byl úlet, kámo. Čuuu.
Pim pam, přesně tak. To jsem já, no. Konečně, je, teď jsem na vás sáku vodu. Jak to tady vypadá? Já na toho bogánu jsem byl jednou, tenkrát to stalo 3 kila snad nebo kolik. Ne, to nekecám, pade. Pade. A docela koskem, no. A bohužel škoda je taky to, že nemám třetí ruku, abych mohl plavat, protože s tou jednou rukou asi těžko budu plavat, že? Kurde, ani plavat, jo. Co tam budu pak říkat, že jsem byl na bazénu, abych chodil ve vodě, jo? Plavat nemůžu, protože držím stream, ale chci si zaplavat. Kluku vás někam položím. Hlavně namočit si hlavu, ať člověk nemá upál. A tak to plavu tady. To je příprava na Luktěše. Plavu náhodou, ne? Ještě tak půl roku a budu fakt vypadat jak Dan Bayern, kámo. A to člověk prostě jenom chodí na tréninky, na kruhák a tady to, na kruhák. Jenomže víš, co je problém? Mně je problém ten, že za chvilku začnu zase chlastat ve Španělsku a zase ta postava půjde do háje. Lejzáme. Wow. Postava od boha. Herakles. No nic, jdeme, no. Tak, no já si jdu radši uvařit. Vezmu si majíčka. Maso ne, anebo si udělám maso asi dneska. Dáme si masíčko. Přemýšlím, jestli dneska asi k tomu udělám hranolky. To jsem dlouho neměl. Ale udělám si domácí. Brambor. Udělám si domácí hranolky. No, za 13 dní nám začíná zápas. Tak už, já už se těším, jak to mám za sebou. Jako. Já se na jednu stranu těším a na druhou stranu se netěším. Protože prostě, no těším, ale jenom z důvodu, abych to měl za sebou. Protože to je největší stres prostě. Pak už bude jenom užívání. Děláme si hranolky, domácí. To je ještě zmrzlý, kámo. To nevadí. To rozmrzne na pánvi. No! Bohužel, hele, jak zpíval Karel Gott, být stále mlad, to bych si přál, být stále mlad, ale bohužel, já jsem dítě a jsem za to rád, protože jsem furt mladý. Vítá v poslední době v Hodoníně za hnusný hmyz, co se ty chrousti, nebo co to je, ty večer, to je úplně nepříjemný. Tak, hansle. Ale ty hranolky jsou odpojený, nic, to je domácí brambora, jenom opečená prostě v troubě, jo. Prostě pětní. To je v pohodě. Tady máme chálku. Že si to trošku posolím. Tak. Tohle to mě jako porazí, jo. Kde je nějaký přední direkt, zadní direkt, hák, zvedák, nic tam není žádná technika, nic, to je prostě jenom box. To není ani boxování, to je prostě jsou ráli do pytle random. Nemá šanci standa. Domácí hranolky z trouby bez oleje, takže dietní, kuřecí maso, rajčetový protlak a zeleninka mražená. Tam je. Jdu si pro tebe! A tenhle vlak už nezastavíš!